Grilovačka v kuchyni je v plnom prúde a vlastne my už aj končíme, ale teraz nám ešte Dalibor, náš exkluzívny šéf kuchár, ide odhaliť jedno krásneho lososika. Už správne pripraveného je, to zase bude. Vieš, je najhoršie, že ty si robil tie stejky a z toho veľkého mesa, ak si pamätáte na začiatku relácie, zostalo už len toto, lebo každý šiel okolo a povedal si, že musí to vyskúšať. Takže aj stejky, aj zeleninka, ale teraz hlavnú úlohu v tomto vstupe hrá teda tento krásny losos. Papilota. Papilota, čo to znamená? Čo to je pre nás to vlastně komfort práce na grilu. Spousta lidí se trápí, jak jsme se bavili na začátku, vemu si lososa, namarinuju, dám do alobalu, udělám kapsu. A necháš to v tom? Přesně tak. Dám to na grill 200 stupňů, 4 minuty, otočím na druhou stranu 4 minuty, vytáhnu. Když si nejsem jistý, jestli je maso připravené, losos píchnu do nejvyššího bodu, taratko, špejlík, nůž, po 10 sekundách vytáhnu, zkontroluji, jestli to je teplé, když je to teplé dojíst. Když to ještě studené, tak to nechám 2 minuty nadále. Celkom dobrý lifehack. Jako co je dobré na tomto jídle, že je to fakt strašně jednoduché. Zavolám připravený losos, vemu si lžíci, vemu si talíř, ukajuju si každý, kolik kdo chce. Buď šťavnatější, anebo propečenější. Podľa hrúbky. Libovější, anebo pro mě tučnější. To už je na vás. Jo, teda. Sa slinky zbiehajú, samozrejme. Tohoto super musím povedať, že si nám dal veľa užitočných hrát, čo sa týka grilovania. Keby sme to tak zhrnuli na záver, čo je pre teba také podstatné posolstvo, možno pre všetkých grill majstrov, alebo takých, čo sa chcú toto leto tomu začať venovať, tak čo povedz, takéto najzákladnejšie. Co se týče potraviny, tak hlavně jednoduše, kvalitní potraviny. Když si dobrý steak, hovězí steak, musím si koupit kvalitní maso. O tom jsme se přesvědčili. Ale není to o 1000 korunách. Ano. O to maso 330 korun. Když mám kvalitní surovinu, tak potom kvalitní grill. Jsme dneska měli filmen. Co je potřeba vědět, nesmím ten grill rozpálit naplno, jak se všichni myslí. 200-220 stupňů. Bylo by dobré, aby na tom grillu byl jak rošt, kvůli grilování stejku, ale i plná verze, a to kvůli zelenině, a ovoci a šťávy, pečivo. Jo? To je důležité vědět. Možno ešte tu máme taký tento stredné poschodie, alebo vrchné, to sa na čo používa? To je vlastně rošt, když mám ugrilováno a potřebuji už jenom dohřívat, protože nevím, kdy budou mít děti chuť dojídat se. Čiže to už je len tak akože odložené na teplotu. Vemu, tady mi to hodně griluje, tady se mi to opatrně, střídně prohřívá. A když ti klienti, kamarádi, hosté docházejí, já odebírám z toho vrchního roštu a buď krájím, anebo jim dám. Pre mňa bola úžasná informácia z tvojej strany, že keď máme hotový steak, že ho nekrájeme rovno, ale krájame ho šikmo. Môžeš ešte raz toto zopakovať, že prečo to tak je? No, protože když to ukrojím pod tím úhlem, nějakých 35 stupňů, tak když to dám do úst, tak já vlastně dokusuju, potřebuju energii a ty vlákna se mi rozjedou proti sobě. A tím je to maso pocit měkčí, křehčí. Když to mám ukrojené rovně a teďkom všichni na začátku jsou na ten steak natěšení, tak si ukrojí pořádný kus, dokusujou a majú pocit, že majú, že ťažko sa im... Přesne tak. Takže ja som teraz vlastne zistil, že ja som negriloval zle, ja som si len zle nakrájal to mäso. Perfektné. Pán šéf kuchár, ďakujeme ti veľmi pekne, Dalibor, že si bol s nami v Teleráne, úžasné veci si nás naučil. Pevne verím, že aj vás, divákov, ale teraz sa ideme venovať novej pesničke, pretože Ema Drobná a Aigo majú niečo nové a spoločné.